patrí medzi najbohatších ľudí. Ja si na ukázalosť nepotrpím. O svojej firme tvrdí, že má dušu. Určite by mne nejvíc sklamalo, kdybych zistil nezájem lidí. Ale je to skutočne tak? Uklízeli ste tam, bude tady pořádek. Aj pořádek. A všude. Rozumiel sem. Novej, taky jo. Pane ředitel má predstavu, že by sa to montúčko mělo smontovať za 17 minút. Ja som dala maximum 7 denne. Kradíme, musíš trošku rýchleť, jo? A čo zistí priamo medzi svojimi zamestnancami? A pamatuju jenom, jak to trhlo s autem a že mě s přítelem nakládali. Strašne dlouho som to chtěla vzdát. Tak dobře, že to nevzdala. Utajený šéf. Nové časti. Opravdu neviem, co mě tady čeká. Mám z toho strach. V útorok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.